Mám malý ruce a taky trochu křivej nos. Mám divnou mluvu, vážně někdy dosti vtipný. Ty jsi prej lepší a koukáš na vás, no tak cipni. Nevěřím v hnusnosti, já věřím sladké řeči. Mě oči a já jsem z toho zase v křeči. Co trochu přemýšlet, než začnete zprostat mluvit. Recluj. Nej. Nejpek nosí šátek, i když je nespátek, nosí ho na dematek, i když je furt zpratek, cítíš tvůj zvratek, a ten velký zmátek, to bude ti nejlátek, plný patek, vidíš ty ten skvělý, v nich jsou čtyři párky, kupuji to můj zvrát jako zvrát, bohá, jménem Rytmus.